Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man of 21, you know baby, we can have a lot of fun. I'm a man. Yeah.
Ja, to je strašný mazec teda. No. Já se na tom učím, to je tamhle kamaráda. Kuká, no, že jako stoupáš od tý... No, tam na to si musíš nastoupit jako první. Krávo, kámo, to jazyk. To je pan Paleček, no. Jako. Cože, ještě další bambín. Ohohohoho, zavři ho, no. Ty vole, to je jazyk, ty vole. Nekecej, dělej. To je Buffalo, Buffalo Bill, tohle, to je Buffalo Bill. To je Buffalo, Buffalyho porce, jako. Ty krejušák, no. Nekecej, to je hodně Buffalyho porce. Ještě dáme stažený takový, víte, už se stahuje, ale. Tak dělej, tak ho zakrém, ty je malá muta. Dej mu, teď mu dej.